Čau, máme tady 5 hodin ráno. No, kecám, 5 hodin ráno nemáme, je odpoledne, protože po ránu byste mě vidět nechtěli, ale odjíždíme na Hales Rally, tak se na to s námi pojďte podívat. Takže právě tady balíme a zjistili jsme, že se nám to tam absolutně nevejde. Takže Olí jde pěšky. Vlastně jde na koloběžce, protože tu má taky s sebou. Někde. Někde. Jak se těšíte? Řekněte, jak se těšíte. No tak... to jako, nevím, no. První video. Jsem tady. No já ještě nejsem naložený a vypadá to asi takhle, jo, takže já si fakt nejedu. Takže právě jsme ujeli prvních asi 20 km a už jsme se ztratili. Takže je velká pravděpodobnost, že tu rally fakt vyhrajeme. Olí tady právě v navigaci hledá cestu. Tak kudy máme jet? Já nevím, kudy máme jet. Já jsem říkal, že jsme tady měli doleva a ne doprava. Počkej, ale tady kaple napsala. Ty kapličky jsme měli zahnout doleva. To špatně, ne? Tak Jak jste tam namalovala, ne? Počkej, nemáme jít takhle? Počkej, nebo to na konci jde, to máš obráceně, ne? Ty to je cesta z Řecka. Tyhle, tak ona to má opačně. Tak kdo usnul za tím volantem? Který to byl? Honza. Který to byl, kdo usnul? No neschovávej se. Kdo to usnul a ohobloval ty svodidla? Já jsem jenom seděl za volantem.
to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya, don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be Už jsme téměř zabydlený. Proč mi ten Karel nepočuje, nevrací ty počálky? Jo, prostě nás vracejte ty počálky. Jdeme ještě tady k Honzíkovi na návštěvu. To tady projedu. No hezká sauna tady je, hezká sauna. Že tohle to vymyslel. Tak a naše největší primadonka Olinka má tady prostě největší postel vodní, tyhle. Honzo, tak jsme slyšeli, že si prý našel nějaký šroub, už víš, kam to patří? Ne. No, je pravda, že my jsme jich tady našli víc, ale ty jsme zahodili radši, aby jsme nebyli zbytečně vystresovaní z toho. No tak ať cvičíme. Máme tady gelíček. Ukáž, počkej, drž. Gelíček, co to je za gelíček? Já nevím. Tak má to neví. Magnézium. A to je na co je magnézium? Na lenost. Na lenost. To je proti lenosti. Tak moc to nepomáhá teda zatím.